Takže ahoj lidi, dneska vás vítám u nového videa z Minecraftu. Ano, včera mě nějak chytnul Minecraft, takže tady mám svůj domeček nádherný. Tady mám s obrázkem creepera, tady mám teda postel, tady mám truhlu, který je docela bordel. Tady mám krafťák a tady mám pec, kde je uhlí. A tady mám takový menší sklad. Tady těžím, nebo snažím se těžit. A v dnešním Minecraftu jsem to chtěl nějak víc prozkoumat. Chtěl bych jsem už konečně dodělat tady ty schody, které tady fakt jsou hodně potřebný. Já můžu odkopat tady ty schody, protože se mi nepovedly a se mi prostě nepovedly, takže odkopu. Že mám 4 stromy, teda stromy schody a jdeme si teda udělat to poschodí. Konečně po 100 letech. Tak. Já tady ještě budu muset prokopat. Ještě tady. Tady rovnou máme kopr, který si vezmu jen tak. Ale tam toho víc, ale to si necháme na někdy jindy. A teda v dnešní epizodě, nebo v dnešním díle bych chtěl najít nějaký železo. Protože mám hrozně málo železa. A vím, kde je železo, ale to je tady pod vodou. Tady mám tree farmu a vyrostl mi jeden strom. A tady hnedka takhle dole, tak je železo. Tady jsou moje dveře, který nechám na pokoji. A tamhle hnedka dole taky je železo, ale já se topím. Ale to bych nestíhal vykopat, protože to je železo samozřejmě pod vodou. Ale tady aspoň uhlí, takže to si vykopu. A nevím, jenom to uhlí bych chtěl nějak získat. A jinak je to asi všechno. A umřel jsem. Chtěl jsem jenom ještě říct, že bydlím tady u takovýhle trhliny velký. A chtěl bych to ještě dneska nějak víc prozkoumat, tady ten můj nádherný svět. Jenom je ten problém, že hraju na Xboxu a je to trošičku těžší bojovat. Trošičku hodně je to těžší bojovat. No, ale tak my to snad nějak dáme, protože jsem si vytvořil lodičku a rovnou dělám i svoje molo, nebo jakože nemám ho ještě dokončený, ale bych ho dneska dokončit. Nebo ne, ho dokončím v jiný epizodě Minecraftu. Ale prostě dneska to musíme víc prozkoumat a musím získat víc železa. Ano, víc železa. Mám 0 železa. Proto tady použiju bloky. A takže vylezeme si tady nahoru. A jdeme prozkoumávat můj svět s skoro rozbitým železným mečem. A jedním uhlí a sekerou.
To je fakt dobrý začátek. A chtěl bych se dostat tady ještě do větší trhliny. Tady bych se chtěl podívat. Ale jelikož já, jakožto nechytrý člověk, tak tady je přesně trhlina a jsem umřel. Proč ne? No a teď se tam nedostanu. Proto potřebuju železo a vodu. Proto potřebuju kyblík. Pozor, kyblík. Aby jsem se tam dostal. Ale problém je, že já nemám žádný železo. Já tady mám ještě slepičky. To si vezmu tady vajíčka. 4 vajíčka. Oni se ne... Zůstaň tam! No tak, hodně slepiček už máme na 2 slepičky. Ale to nevadí, to rozmnožíme. Neříkejte se o mě, prosím, že jsem nějaká množka. Prostě, ale tohle je prostě Minecraft. A Minecraft je dobrá hra a ten výběh je trošičku malý, takže by se mohl někdy chtěl zvětšit, ale nevím kdy. Někdy ho prostě spolu zvětšíme. A ještě než jsem tam dostal ty 2 slepice, byl to docela boj. Musel jsem obě 2 slepice zavřít k sobě domů. A pak jsem udělal výběh pro ně a až pak jsem jakoby, že no, tam ty slepice dostal. Vezmeme si tedy kuřátko a 4 vajíčka, který mě doufám snad ochráněj. A rád, že vím, že mě neochráněj. A chtěl bych jsem teda i najít nějaký diamanty, takže bychom je dneska mohli najít. Co já vím, nemohli, jak si budete přát. Ale já bych rád našel nějaký diamanty. Takže by jsem je našel, jenom si musím vytvořit nový věci, protože tady jsem umřel a jiná cesta tam nevede prostě. Super, ještě začalo pršet. A tam dole jsou moje věci. Ale možná ne, tam nevede žádná jiná cesta. Ale to prostě je hodně ironu a já potřebuju irony, ale nemám. Jo. A tady prostě je ovce. A já nevím, já něco vyzkouším a nevím, jestli to funguje. Můžete mi když tak tipnout, můžete mi to když tak napsat do komentářů. Ale když skočím a pod sebou rychle si dám vlnu, myslíte, že to přežiju nebo ne? Já nevím, jakoby, že, ale tak zkusím to, že jo. Lava. Tak nic. Je tma a já se jdu radši asi vyspat. Ale já jsem měl ironový kyblík, ale já jsem někde umřel a už ani nevím kde. Já jsem se ho radši dát sem do truhly, tady mám luk a pečípu a ten luk si vezmu a ty šípy taky, protože se něčím taky, že ho musím ještě chránit. Funguje to, koukejte, bum, vystřelím, bum, seberu si zase zpátky.
vezmu si torčky. A musíte mi poradit, čemu je tahle ta mušle? Mě to zajímá, ale nevím, k čemu je. A asi si musím dělat nějaký nový krumpáč. Takže tady půjdeme na svoji tree farmu, která je velmi úrodná a je tak strašně úrodná, že má jenom vyrostl jeden strom. Takže docela dobrý, ale jednou se dostanu až pro diamanty. Já si věřím a dostanu prostě si tam pro ty diamanty. Já je jednou získám. Nevím kdy, ale někdy jo. A nebo zkusím. Tady jsou ještě irony. A ty by se mohl stihnout, ale já nevím, ty hrozně nervózní ty bublinky. Že mi tak strašně rychle mizej a to já nemám rád. Ale tak za zkoušku nic nedáme. Teď jsem málem spadnul, ale tady mám svoje obilí, který se mi zatím pěstuje. Nevím, proč jsem tady položil bloky. Vlastně já tohleto malo zničím, aby jsem měl víc bloků a tím pádem někdy jindy postavíme molo, nebo někdy jindy prostě postavíme molo. Ale každopádně teda chtěl bych dneska najít hodně ironů, a potom bych chtěl třeba najít ještě třeba diamanty, dneska asi se nám to povede. Zítra by mohlo vyjít další video, ale ještě se nejsem jistý. Takže máme 13 dřeva a bydlím takhle v podzemí. Bydlím tam kvůli tomu, že prostě neumím stavět. To je jednoduchý, neumím stavět a kdyby jsem uměl stavět, tak si postavím nějaký hezký domeček. Ale kamarád mi to poradil, že ať si to sestavím z těch bloků, super hezký. Kdybyste nevěděli, jak se dělají tyhle hezký bloky, tak je to prostě normálně, jak to říct, jak to říct, prostě dvakrát vezmete si prostě cobblestone a ten dvakrát vypečete v peci. A potom hurá, máte ten hezký blok, který mi teda kamarád potvrdil, jakože napsal to na skupinu a hnedka na nás začali útočit, že na naší školní skupinu hnedka na nás začali útočit, že ať si neposíláme to nic z Minecraftu a tak potom všichni šli spát, kromě mě, já jsem se ještě hrál Minecraft chvilku a já nevím proč, ale teďka ten zombík prostě neútočí na mě. A já nevím, čím to je, jestli to je jenom když je noc. No nevím, no. Jdu si teda natěžit nějaký ten kámen, neumím mluvit, někdy se mi to plete, ale jdeme si prostě natěžit kámen, aby jsem měl potom ten kamenný krumpáč a mohl vytěžit to železo. A co to tady je? Já jsem tady nikdy nekopal teda. Asi. Nevím, ale radši si to tady vytěžím celý. Ale teda, než jsem postavil tenhle nádherný dům, tak jsem měl fakt hodně nervů. Protože skoro furt
mě zabíjeli zombíci. Ano, řeknete si zombíci, že to je úplně easy, to zabiješ levou zadní, ale prostě já, i když jsem to hrál na počítači, což jsem ještě nenatáčel, tak i tam jsem měl prostě problém se zombíkama. Ale tak všichni řekneme, že když jsme začínali Minecraft, že tam ty zombíci byly docela těžký pro mě. Nebo pro vás to nebylo tam tak těžký? Pro mě teda to tam bylo těžký docela dost. A teda zkusíme vytěžit ty irony tady pod tou vodou. Prostě rychle se takhle potopím na tady a těžím. Jako hrozně dlouho to trvá, ale doufám, že to za chvilku... No, a víte, bublinky, hnedka. A rychle nahoru. Prostě rychle musím nahoru. Seberu jeden iron a rychle nahoru. Ale to prostě takhle nejde furt. A já nevím, jak se té vody zbavit maximálně, že bych to vysušil, ale to tady budu několik set roku, než tohle to vysuším. Ale, no vidíte to sami, no. Radši fakt jdeme se podívat na nějakou jinou jeskyni. A já tady mám jedno železo a teda jdeme, jupijej. Doufám, že mě ten ironový meč nespadl do té lávy. Takže i tak byl už skoro zničený, ale hrozně jídla mi nažraná, takže se mi docela nechce pouštět. No, ale tady máme nějakou trhlinku, která vede nikam. Já chci prostě nějakou velkou jeskyni, kde najdu hodně prostě železa. A ne takovýhle ty malinký chcípletinky. Ale doufám, že teda neumřu, protože mám luk svůj. Ale prostě mám i 31 torček. Já si myslím, že by mě to mělo stačit. Ale tak. Vážně se mi nechce přijít o ten luk, ale tak. Když chci irony, tak hold musím obětovat i svůj luk. Když tak si vytvořím novej a hezčí a lepší. Který není zas tak zničený. Padnul mi teda ze skeletona, proto je tak zničený ten luk. A tak. A teda musíme někam jít. Ne, bažinu zrovna nemám rád, ale dobrý, takže bažinka tady je. A máme tady rovnou i jeskyni, a která je zase zaplavená. Kam jsme furt s těma zaplavenýma jeskyněma, mě už to nebaví furt se potápět a umírat a ztrácet srdíčka. Tak to ne. To teda musím zabít. No. Já jsem se nedal sebou žádný jídlo. Dobrý. Mám ale jenom rotten fleše. No ale to nevadí, protože to vadí teďka.
kámo. Ne, on mě viděl a on nepo mě. Sakra, se já použít ten luk, ach jo, ale tentokrát si musím vzít nějaký jídlo. A rovnou už je noc, takže se jdeme vyspat. A teda, to jsem nechtěla. No a zrovna, ach jo, takhle to probíhá, takže musím jít zase zpátky na to místo, tam prostě si zase vzít moje věci a prostě tam zabít, že jo, toho skeletona, tady je zombie, tady je creeper, tady je všechno. Ach jo. Oni se dvouchlnuli. Aha, dobrý, aspoň četák, aspoň, že už jsou všichni. Zombík malej. Ty, jak to, že furt že? Ty už zemí. Dobrý, že jsi mrtvej. Já nenávidím malý zombíky. Prostě zombíci malí. Ty úplně prostě nemám rád. Proč nemůžu být jako slepice? Prostě koukejte, tu schodíte a ona se jen tak prostě plachtí dolů. A já tady jako debet musím schánět prostě železo, kyblík, vodu a prostě dobrovolně musím prostě jít a spustit tam tu vodu. A já na to nemám suroviny, doslova. Nemám rád slepice, jakože jejich maso, mňam, ale tady v Minecraftu, proč nemůžu být někdo jako slepice? Chtěla bych tu elitru, ale ta nejde vykraftit a to musím jenom zabít draka a potom jít tam do toho End City a to se mi nikdy nepovede. Ach jo, fakt se mi to nikdy nepovede, nikdy. A teď ještě, že najít tu trhlinu s tou vodou, pak ještě rychle se ten proto. Ach jo, ale myslím, že to bylo někde mezi bažinou a tím normálním světem. Možná tamhle to je. Ne, to je zase jiná zaplavená. A nebo je to ono? Ale asi to nebude ono. Ne, to teda ono není. No, tak musíme hledat dál, že jo? Tady to musím vykopat. Ach, jak mě nebaví potom hledat ty trhliny, tady je žaba. Nevíte, jak se ochočit vůbec tu žábu, já bych chtěl poradit, jak se vám ochočit žábu. Že by to bylo, není. A všechno prostě musí být zaplavený. Proč? Tam RIP mých 31 torček, nebo kolik jsem jich měl. To prostě proč? To nenávidím. Ale že by jsem to konečně našel už. Že by. Ne, není. Ach, joj. Já to chci najít zpátky.
já chci zpátky svoje věci. Kdyby jsem se aspoň pamatoval, kde to mám, že? Ne. Ach jo. Prostě potřebuji železo. Ale hodně železa. A možná tady to je. Není. Jo. To taky není ono. Jak já nemám rád tak strašně baš. Ender. Ne, to není Ender. Aha. Ulala, tak to se mi hodí tohle, že jo. Žlutý meč. To si nasadím rovnou potom. Vezmu si i to. Vezmu si i toto. Já bedrock si vezmu taky celé. Yes, a můžu dělat konečně enchanting table, akorát, že potřebuju k tomu i diamant. Které já nemám diamant. Takže super, úplně pecka, jsem úplně nadšenej. Tak. Tady je gold block. Ten gold block bych si rád vzal. Ten si taky milé rád vypůjčím. Nebo vypůjčím, vezmu celé rovnou. Jenom potřebuji dřevo, crafting table, tyčky a hodně tyček. Takže tak. A tady takhle. Plenky si udělám. Jo, plenky mám. Pár tyček si udělám. 20 bude stačit. Vezmu si toto. Teďka dám tak. Já jsem si nabral crafting table. To jsou ty stresy, no. Já nemůžu. A tady, crafting table. Tak. Teďka. Toto. Tak, vyměním to za hlínu. Tak, takhle. Cílám, nevím. Špatně. Já už jsem barvoslepý, hele. Tak, dělám si krumpáč. Tady, bum. Tak, teďka si tady vykopu 3 kameny. Tak, teď si to vyměním toto za lopatu, moji zlatou. Tak, a jenom se vyhrabu ven. Vezmu si sebou rovnou crafting table. Tak, a jsem tady.
A já nevím, mám to tady nechat, nebo to je jenom na železný krumpáč. Já to tady zatím nechám a vy mi určitě poradíte. No a teda všechno jsem vybral z toho, tak jdeme dál. Jdeme dál do zoo. Takže tady jsou 2 ovečky a hledáme nějakou jeskynku. Jestli tady by nebyla, tak já už nevím. No, snad ji najdem. Jeskyně už je docela stmívá a to je problém. To je docela velký problém, protože já neumím moc fajtit s mobíkama, jak jste viděli. A to je velký problém, ale tak ježiš, já bych mohla napakat. Sladko. A to bylo moje jediné jídlo. Ale tak snad mi pochválíte můj domeček a já třeba za kamerou udělám třeba něco víc s tím skladem nebo udělám něco líp s mojí těžící místností, jelikož ale furt nemůžu najít žádnou jeskynku, tak jsem se vydal takhle sem na cestu. Jenom si chci zkontrolovat, když to je dobrý, protože já jsem někdy viděl, že je nějaký enchant, kde prostě si jakoby, že nemůžete potom sundat to brnění a musíte musíte až počkat na to, musíte jenom prostě umřít. A potom už to na sobě nebudete mít. Tady jsou 2 skeletoni, ale je blbý, že oni jsou zrovna pod ale on na mě nestřelí. Ale já ho také můžu zabít, je. A nerad by se přišel o můj vzácný meč. Dělej, yes, Hele, mám kosti a šíp. Já bych se raději vrátil, ale ne tudy, protože tam je creeper. Já bych se fakt milé rád vrátil, dobrý, se musím nic. Tady je zase creeper. Hele, já nevím, mám se vrátit. Jo, radši se vrátím, protože tady je Vička a vážně nechci, aby mě otrávila. Protože kdo ví, tak Vičky dávají co? Poison. A mě by to dalo na one shot. Jo, tady je zase skeleton, který dává nádherný jedovatý šíp, že jo. Doufám, že spadne a že mě netrefí. Jo, víte, to samé. Proto rychle zdrhám do sem. Já dobrý češtinář. Prostě běžíme rychle do lesa, který mi je známý. Teďka musím být potichu. To musím všechno, no tak hold se musím jít vyspinkat, protože jsem umřel
A nevím vůbec, proč jsem šel někam pryč, když mám tady vlastně jmenovací místa. No, hold jsem prostě trošičku na hlavu. Slepičky mi tady snesly vajíčka. Kolik pak? 2? Je to pozor. Tak. A nemám, no. Hydána. Mě neutečeš. Takže zase musím od začátku všechno dělat. Hele, stromeček. A potom, až budou Vánoce další rok, tak jsem tady nějak to chtěl ozdobit vánočně. A hlavně jsem zvědavý, jestli prostě Vánoce jupijej a prostě na Vánoce buďte nic nového. Nehrajte žádný hry, akorát že já pro vás musím natočit nové video. Hold, práce youtubera. A teda vytěžím si tady strom, ale mě už takový formát trošičku to padá, protože jakobyže už se o to moc nestarám, protože taky jsem línej se o to starat, prostě jsem línej. A proč já se vždycky netrefím? Ale radši bych jsem udělal, jakobyže ve skladu jsem rád udělal někde, kde prostě budu mít uskladněný všechno dřevo, kde mi třeba došlo dřevíčko, tak aby jsem si mohl udělat pár dřeva, nebo vzít si pár dřeva. A možná by to mohlo být i v dnešní epizodě, jsem to tak nějak rozšířil, ale fakt dřevo je fakt podstatný. Když máš dřevo, tak nemůžeš dělat skoro nic, že ano. A já tak strašně nenávidím ten písek. Už se mi stalo několikrát, že jsem umřel na to, že na mě třeba spadl písek omylem. A tady je kopr a já nevím vůbec, k čemu ten kopr je. A dělám úplně nejhorší pravidlo, který by se mohl dělat, a to je kopání se pod sebe. Já si tady někde vykopu víc toho kamena, aby mě to potom zbylo. A fakt musím už něco udělat. Možná první, než budu dělat na dřevo, tak asi ne, ale jo, já udělám nejprve to na dřevo. Pak budu nějak tak těžit. Takže první dřevo, to je důležitý. Dřevem třeba v reálu můžete topit. Takže to tady jdeme vysekat. Co se zase lek? A já nevím, proč se ho vždycky leknu, ale prostě se ho leknu. A nebudu to nějak třídit podle toho, že jestli ten strom je borovice, nebo jestli to je bříza. Prostě nebudu to řešit. Takže jeden strom, tady je druhý strom a třetí strom. A ten čtvrtý, ten si třeba dám sem. Tady můžete vidět, že tady mám takovou menší farmu. Ano, opravdu mám farmu jen tak hodně malou a jdeme teda sekat dříví. Budu takovej dřevorubec. Třeba u toho najdu irony. Co já vím, ale fakt potřebuju hodně dřeva, takže prostě
do té doby, než nebudu mít hodně dřeva, tak prostě to trošičku potrvá, ale možná budu těžit i hodně za kamerou, v off-screenu. A vy o tom ani nemusíte vědět, ale mám taky Instagram. Jmenuje se tam Matosman podtržítko 19, myslím, nebo 20, já to už nevím. Pak se ale na to můžete se na to podívat. Někdy tam hodím nějaký blbostky. Jo, na blbosti mě uživí. A taky mě uživí Minecraft třeba. Jsem hrozně rád, že mě chytnul Minecraft zrovna Minecraft prostě. A já nevím proč. Ale Minecraft je taková prostě dobrá hra, taková. Naučíte se tam anglicky třeba, kdo to hraje v angličtině, to hraje zrovna v češtině. Ale co vy víte? Můžete se hodně věcí takhle naučit. Hodně věcí se naučíte přes Minecraft. Třeba jsem se naučil pár slovíček přes Minecraft. No, ne pár, ale docela hodně. Ale prostě musíme těžit, jakože dřevo není zadarmo, musíš si ho nějak, jak se to říká, musíš se ho prostě sehnat. Musíš si třeba vypěstovat strom, pak čekat několik roků, pak teprve ho můžeš posekat. Tady v Minecraftu je to pár dní, možná ani ne dní, ale možná i pár minut nebo hodin, já nevím, já to nepočítám. Ale prostě, no jo, a prostě se naučíš třeba aspoň anglicky trošku. Ale tak, no. Tady je plaveskvit. Já nevím, proč jsem si vůbec vybral tady tohoto místečko při té straně. Asi se mi líbilo, že tady byla taková vyhloubenina, tak jsem si tady prostě udělal domeček. A teďka jdu teda naházet ty dřeva. Teďka jdu naházet sem dřevo. Všechny dřeva, co mám, takže 6 letech a jabko si nechám a 27 letech. A teďka si budu muset asi hold udělat novou sekeru a tentokrát lepší sekeru z čeho? Čekám, poslouchám. Ano, je to správně, je to přesně z kamene. Takže bum, kamena, sekera a jdeme nakutat hodně dříví. Ach jo, dneska to bylo těžký ve škole, jakože fakt hodně těžký. Vůbec se mi tam nechtělo, protože samozřejmě máme asi prostě učitelku, kterou nemám zas tak moc v lásce. Ale měli jsme takovou jednu hrozně dobrou učitelku, která prostě nám říká, že ahoj kamarádi a tak prostě má nás prostě za ty naše největší brochsáky prostě. Prostě super, je lepší než teda naše třídní, no, což musím hodně přiznat. Samozřejmě ten, kdo mě sleduje z naší školy, tak ví, o koho se jedná a prostě neříkejte jí to, no, já jí fakt nemám rád. Vlastně nikdo jí to neřekne, protože ji nemá rád skoro nikdo z naší třídy. Ale jestli se na to kouká, no, tak prostě, tak mi dá možná poznámku. Ale pozor, zatím se nedostal žádnou poznámku, co se divím. Nebo jakože
jakože nejsem zas tak zlobivý na to, aby jsem dostával poznámky, ale se divím. Můj kamarád, nebudu říkat jeho jméno, tak prostě ho učitelka neposílala na záchod a když jí to říkal už po několikátý, tak se naštval, vzal víčko a hodil to pod tabuli, hnedka vedle ní a on tak prostě, a ona řekla, co to bylo? A můj kámoš, a ten kámoš jako byl takový úplně hrozně fraj, nebo jakože přišel mi, řekl to úplně hrozně frajersky a on úplně víčko. A prostě my jsme se všichni začali hrozně smát tomu, že ona se lekla jenom víčku, ale tak bez jsem si možná taky lek. Možná by se měla i hnedku v gatích. Ale jakože hrozně to, jakože je to super kamarád. Takže prostě je to super kamarád. Když někdo má super kamaráda, tak s ním prostě je sranda a s ním fakt je sranda. No a teda zatím tady těžíme dřevíčko nádherně, za chvilku budu mít totálně hodně dřeva, už se docela těším, protože hodně nedostatek jsem měl dřeva a furt ho mám málo, nebo mi to aspoň takhle přijde. Ale ne, creeper ne. Utíkám rychle k sobě domů. A tenhle ten den se vyspinka. Dobrý, už jsem si myslel, že se budu muset znaškodnit nějaký monstra. Ale tak, dobrý. Tady to zavřu. A jdeme dál kutat. Hele, už jsem tamhle viděl, že někdo hoří. Ne, to se posral, ne, zombie villager. Dobrý, ne. Dobrý, zabil jsem ho. Tady ještě normální zombík, ale ten umře a tenhle ten dělej, zabij. Umře, dobrý, šíle. Nevím, proč tak hradím. Jsem u toho jako malý dítě, vlastně já jsem. Ježiš, já se tě tak strašně lep. Ale prostě ty zabiješ. Tak. A proč jsem si vyplácal skoro celou sekeru na to, aby jsem jenom zabil kostlivce, který po mně šel. Hold, no, nejdejte. Ale samozřejmě, že nenechávám levitovat strany, protože jsem teďka jeden nechal levitovat, že už to nedošáhnu a docela šetřím kámen, protože další, potřebuju na další sekeru dřevěnou, aby jsem měl hodně dřeva a aby jsem měl prostě hodně dřeva. Ale dneska se budu jenom těžit a třeba kamerou budu těžit a třeba i získám, že nějaký ty dřevíčko, nějaký ty irony. Jakože, že už jsem měl železný meč, takže jsem mohl už mít ty diamanty, ale jelikož jsem měl i už železný krumpáč, ale s tím jsem využil na projekt jménem Můj nádherný domeček. A tak trošičku se mi zničil, když jsem dělal můj nádherný drácený domeček. Ale teď se jdu podívat takže nad můj domeček, protože doufám, že tam je zarostlý úplně stromama, což vidím, že je. A koho by to bylo čekal, že si někdo jako já udělá prostě domeček v tom, jak se to jmenuje, v stromě, že jo? Teda v skále. Taky jsem uvažoval o tom, že si pro mě udělám ve stromě dům. Ale ne, já jsem našla tu nádhernou skálu.
A trošičku jsem fakt jenom malinko jsem rageoval v Minecraftu. Já jsem se totiž jsem dostal asi 20krát a vždycky mě to zabil. Ale pak bylo ráno, nebo že den, a najednou moje šikanování ustalo se zombíkama. Jelikož prostě já jsem neschopnej, a teď jsem rozbila sekírka a jsem tuhletu dřevěnou, aby jsem měl 60 dřeva. Hele, mám 61, ještě potřebuju 3 na to, aby jsem měl stack dřeva. 1, 2 a 3. A rovnou začnu kutat i nový. Takže rozbily se mi obě sekírky a už jenom běžím dolů si uložit hlavně všechno to nádherné moje dřevo. Kdyby jsem se ještě mohl najíst, jako, aha, to mi nedoplnilo úplně celý, tak. A jdeme. A takže teda teďka tady sejdu a teda mám teda to dřevo. Ještě musím dát item frame a na který nemám, potřebuji totiž 1 kůži a pár styků. No, ne úplně pár styků, ale prostě jak se tam objevil creeper, oh man. Ale hlavně prostě je to zábava a teďka to tady musíme kokot opravovat. Asi tady odsud se spavnulo. Asi určitě. Ale ne, já se teďka nedostanu nahoru. To vyřeším. Bop. Dobrý, takhle je to i lepší, ale pod tu truhlu takhle tam vadí docela. A musím to tady fakt trošičku líp osvětlit, takže potřebuju uhlí, ale to ještě nemám. Ach jo, uhlíčko, to by se mi hodilo teďka zrovna uhlí. Musím to těžit trubkou. Uhlí, to by se mi hodně zhodilo. Ale no, takže tohle je můj dům a tam mám dole sklad, který ještě musím vylepšit. A já si myslím, že pro tohoto video by to mohlo být všechno. Tak zatím čus!